1, 2, 3, 4. Ahoj, já jsem Honza Barbořík, marketér z duší grafika. Pracuji na volné noze a pomáhám lidem začít podnikat a prodávat na internetu. Každý rok pracuji pro vyšší desítky klientů na mnoha různých projektech a zakázkách. Od samého začátku svého podnikání jsem řešil organizaci práce a úkolů. Jak to dělat, abych na nic nezapomněl a odevzdával hotovou práci včas. Přečetl jsem nespočet článků a knížek, vyzkoušel fakt hodně aplikací i metod. Několik let jsem zkoušel, experimentoval a hledal, co mi bude vyhovovat nejvíc pro můj způsob práce, než jsem se dostal k dnešnímu setupu, který je jednoduchý a funkční. Jeho základem je aplikace Todoist, kterou tě v tomhle kurzu naučím používat. Znáš ten pocit, když máš plnou hlavu věcí, které musíš udělat a už jen jejich existence ti kazí náladu a vyčerpává tě? Vyčisti si hlavu tím, že se naučíš všechny úkoly ukládat na jedno místo, kam se k ním můžeš vracet. Rozplánuj si jejich dokončení podle toho, kolik času ti zrovna zaberou. Tím na ně můžeš přestat myslet a získáš tak energii a čas věnovat se tomu, co je opravdu důležité a zbavíš se stresu z vršící se hromady úkolů. V tomto kurzu ti ukážu, jak nastavit Todoist krok za krokem pro snadné využití ve tvém podnikání i osobním životě. Dozvíš se, jak vytvářet projekty, nastavovat úkoly, připomínky a deadliney, jak si organizovat práci a jak sdílet úkoly s tím týmem nebo s rodinou. Navíc ti ukážu některé pokročilé funkce i rady pro plánování a organizaci času. Vše si pak sám snadno a rychle nastavíš podle vlastních pravidel. Ať už si na volné noze, podnikáš, máš pestrou práci, studuješ nebo jen chceš mít ve věcech pořádek, tento kurz ti dá nástroje, které potřebuješ, aby získal kontrolu nad svými úkoly a stal se s pánem svého času.